jdeme do Prahy. Pojedeme Kometa Expressem do Prahy. Těšíme se, velice se těšíme. Tak je to výjimečné, v každém případě. Je to originální. Myšlenka vlaku bylo primárně poděkování fanouškům a možnost vzít ládež z Brna se podívat na multifunkční arénu do Prahy. To znamená, že část vlaku byla zaplněna jednak našimi fanoušky, kteří vyhráli v rámci různých našich soutěží jízdenku a vstupenku na hokej, ale 3/4 vlaku plnili děti, a to jednak hokejové děti z naší mládeže plus ostatních hokejových týmů z města Brna. K tomu jsme přibrali děti z projektu Jižní Morava Království Komety a děti z městských částí města Brna plus dalších sportovních oddílů z brněnských týmů. Já jsem tam určitě chtěl jet, protože tyhle věci mám rád, ale samozřejmě ten lístek se nedá získat, jo, takže bylo to všechno o náhodě. Já stávám na F-ku a o 4 místa vedle stojí kamarád a on chytil tričko, ve kterým byla ta stupenka, a on mě to prostě přenechal, ten lístek. Takže díky tomu jsem vlastně získal ten lístek do toho Kometa Expressu. To bylo to krásný, jo, protože přijede vlak tady před Rondo, jo, jako to se málo kdy stane, jo, jako byl to neskutečný zážitek. Jo. Všude okolo bylo strašně moc lidí, všichni se to natáčeli. Jo. Když jsme šli do vlaku, tak já jsem si připadal jak na vojně. Ten den D nám byli nápomocní naši kolegové z mateřské školky Kometka a kolegové z nadačního fondu Kometa, kteří se ujali role stevardů, kterých jsme měli 15, to znamená na každý vagón jednoho stevarda. A plus 30 vojáků z Univerzity obrany, 15 členů naší ochranky, která dbala se společně s Univerzitou obrany na bezpečnost a pořádek v jednotlivých vagónech, plus nás doprovázela Policie České republiky a záchranná služba, kdyby bylo cokoliv po cestě potřeba. A jsem si původně představil, že to bude dlouhý vlak, kam se narve co nejvíc fanoušků, funkcionářů, samozřejmě hráči tam musí být, aby se přepravili na to místo. A já jsem to ocenil, protože já velmi rád cestuju vlakem, přepravuju se i při komentování po Česku, téměř zásadně vlakem, především na Moravu nebo do Slezska. Takže jsem předpokládal, že to bude úžasná věc, a to se podle mě splnilo. Podle mě perfektní myšlenka to je, protože za prvé celý ten vlak je pomalovaný. Je tam napsáno Kometa Express, to znamená, všichni vědí, co to je. Kometa je v Česku zavedená značka, takže víme, že se jedná o vlak, který souvisí s hokejovým klubem v Brně. A to, že se přepravuje z Brna do Prahy na zápas mezi Spartou a Kometou, na exponovaný zápas v předvánočním období, kde se předpokládá velká návštěva, podle mě to je famózní myšlenka. Určitě je to pohodlnější, protože tím autobusem na ty dálnici to hodně drncák. Někdy autobusem ve sněhu, když to je, tak je to někdy krutý, no, jakože to trvá, to, tak čím další cesta, tím horší. No. Vím, že určitě nejhorší, a to byl autobus Čerepovec Jaroslavl, protože to si nikdo neumí představit, jestli my nadáváme na české cesty, tak si neumí lidi představit, co je cesta Čerepovec Jaroslavl. To je něco šíleného. Jedna díra vedle druhé a žádná paráda to není, takže myslím si, že český dálnice jsou proti tomu ještě fajnový. Ok, jak se vám daří to, člověče, tam? No, mě teďka moc nejde. Je výborné, že v tom vlaku se samozřejmě spojily různé skupiny, že tam nebyly jenom fanoušci, funkcionáři, hráči, legendy, ale i děti z dětských domovů. Svědčí to o tom, že hokejové kluby se snaží pracovat na těchto charitativních anebo podpůrných projektech, dopřát zážitek někomu, kdo na ně jinak nemá peníze, možnosti a tak dále. Tak to je samozřejmě skvělá věc. Tak pojďte, zaspívejte jí ty, která opak vydáme. No tu kmeťáckou ne. Zůr modro bílé šály, zůru Brno Kometa.
tolik lidí jako komediáků v Praze jako člověk málo kdy potká, jo? Takže jako bylo takový zajímavý, no. Auto Arena je jako krásná hala, bylo by potřeba, aby se tady něco takového postavilo, jo? Protože má to svý kouzlo, to svou atmosféru a kdyby to tady bylo taky, tak jako nemělo by to chybu určitě. Hlavně za těma Lužánkama. No. Jedinečná myšlenka pana Zábranského zorganizovat tento vlak byl skvělý nápad, nicméně nezrealizovali bychom ho sami. Potřebovali jsme velkou pomoc jak kraje, města a společností, které k městu a kraji patří, aby vůbec se nám ten odjezd od DRFG arény podařil. A za to jsme velmi rádi, že to takto hezky klaplo a ten výlet si všichni užili.